Sena Namara. Pestrobarevné masky, ducha přítomní střízlivý, potravní ožralové, uzdravení post-covidisté, své hlavní antivaxeři. Sešli jsme se zde konečně spolu po dlouhých 2 letech, abychom se důstojně a dle tradice rozloučili s vlastem. Za námi jsou 2 dlouhé roky, kdy jsme nemohli dělat hromadné kroky. Nyníško si to spolu snad užijem a trochu veselí zažijem. Od března má Čepík novou ordinaci, kdyby bylo někomu zlé třeba při práci. A brzy vám tu spraví i zuby, kdyby se vám kutály z huby. Do obce se vrátilo řeznické řemeslo, už mnoho pochutin se odtud rozneslo. Na apríla si vyzkoušíte školní hřiště, na cyklostezku vyrazíte někdy příště. Roste nám teď hodně inflace, zas to nebudeme mít bez práce. Akciové trhy závidí růstu pohonných hmot, Green Deal to možná zažene do temnot. Po letech se od východu valí rudá záře, nelítostně ukrajinskou zemi páře. Dělá si na svobodnou zemi národ, narazila však na hrdý národ. Sláva Ukrajině! Nyní si nachystejte šnuptychle, čistonosopleny, kapesníčky, vreckovky, šátky či rukávy a pojďme společně prosit naši basu. Paso, vyslyš nás. Ještě, než basu pochováme a 40 dní se budeme postit, litujme svých hříchů. Aby jsme ukončili dnešní řádění a hulákání po dědině, vysedávání před zástavkama, kouření na veřejných místech, plivání na zem, předspávání se bučkama, klobásama, oškvarkama, pití piva, nedej Bože tvrdého. Úderem tohoto času nastá doba půstu. Pro vás, pro všechny. Tož běda tomu, koho tady nyní uvidím chlastat, kouřit, nebo nedej Bože ještě něco horšího. Dej, milá paso, ať se do Evropy vrátí mír, svoboda, rozum, ohleduplnost a ať zní někde v koutě ti všichni, kteří rozsévají zlobu, násilí, nenávist, válku a smrt. Paso, vyslyš nás. A teď poprosím masky naposledy, ať zaspívají a vyprovodí basu na její letošní poslední cestě. 3, 4. Loučíme se s tebou. Vroucně tebe žádáme.
pláčí, padají mi srdce. Slyším lkaní, pláč a vidím potoky srdc. Ano, budeme se muset postavit. Takže se máme těšit na co? Přebíjet na Velikonoce a potom na Oni. Ale není čas.